O penzijním spoření si dnes povídáme na chatu a já jsem ráda, že ve studiu mohu přivítat našeho hosta, kterým je Šimon Tejkal. Šimone, dobrý den. Dobrý den. Vidím, že pilně odpovídáte našim divákům, tak vás na chvíli přeruším a budeme si povídat se všemi. Řekněte prosím na úvod, co je to vlastně to penzijní spoření, co si pod tím můžeme představit? Tak je to vlastně forma dlouhodobého investování, kam ukládám peníze, které chci čerpat v důchodu. Ve všech těch penzijních verzích je vlastně jako ten rozhodný okamžik 60 let věku. To se ještě může, řekl bych, jako v budoucnu 18krát změnit, takže v tuhle chvíli je to od 60. A ta ideální představa je, že ty peníze v tu chvíli, kdy si o ně řeknu, třeba v 60, v 65, tak je neutratím za nový auto nebo za nějakou jako luxusní dovolenou, ale měla by to být vlastně pravidelně vyplácená částka peněz, která mi přilepší ke státnímu důchodu. Dobře, tak když bych ale chtěla si něco v těch 60 vybrat nebo něco mít, tak někdy musím začít. Tak otázka je, kdy začít? Kdy začít šetřit na ten důchod? Kdy začít šetřit na ten důchod a kdy vlastně vůbec začít přemýšlet nad tím, že jednou budu v důchodu? Tak, myslím si, že ta ideální stav je začít čím dřív, tím líp, od první výplaty. Vím, že pro mladou generaci tohle může být vlastně jako téma, který jim velmi nevlastní. Těm bych doporučil, ať zajdou za svými prarodiči, pokud je mají k dispozici, pokud ne, tak za prarodiči svých kamarádů a podívají se vlastně, jakou mají životní úroveň a co jako v tom životě řeší, aby si udělali představu, co je může vlastně čekat. A pro tuhle generaci vlastně jako skvělý, že na to, aby si zabezpečili ve svém důchodu životní úroveň na 100% toho, na co jsou zvyklí, tak jim stačí odkládat si třeba 10% ze svého příjmu. Čím později to rozhodnutí odložím, tím větší část příjmu bude potřeba na udržení životní úrovně, protože stát na to mít nebude. Jo, kvůli demografickému vývoji. Takže třicátníci už by měli odkládat třeba 15%, čtyřicátníci by měli 20% ze svého příjmu a padesátníci klidně 30% a víc, aby si vlastně jako dokázali udržet svoji životní úroveň, na kterou jsou zvyklí. Takže je mylná představa, že když ve 20 letech začnu spořit 500 každý měsíc, takže to můžu nechat být a pak se dostanu do důchodu a budu takzvaně v balíku. No, já s oblibou říkám, že je dobrý začít s čímkoliv, protože už ten první krok vlastně jako říká ano, je to krok správným směrem. Na druhou stranu je důležitý uvědomit si, kolik peněz budu potřebovat na ten státní důchod, v té svojí penzi, protože když vemu příklad třeba z dnešní doby, kdy průměrná mzda zhruba 30 000 korun, průměrný důchod třeba 15, čili 50% toho, tak abych mohl získat těch 15 do svý průměrný mzdy, tak budu potřebovat částku 4,5 milionu korun v tom důchodu, jo? Což když si pak spočítáte po 500, to za celý život prostě nenašetřím, takže to nebude stačit, ale první krok dobrý. Když jste hovořil o těch procentech, tak to je vlastně docela dost peněz, když si uvědomím, jaká výplata chodí a kolik bych z toho měla odkládat. Tak jak to vlastně vysvětlujete lidem kolem sebe, že je to nutné vlastně pro to udržení té životní úrovně? A nebo to prostě nechat tak, když na to nemám a potom se divit? Ale tak když na to nemám, tak se s tím nedá nic dělat. Jo? Prostě jsou nějaký nutný výdaje, který musím zaplatit dřív, než jako odložit si peníze na penzi. Ale řekl bych, že v této skupině řekněme 10% lidí v České republice. Jo? Ty bohužel jako to v současné chvíli jako nemůžou řešit. Ale všichni ostatní, těm v příjmech i nějaká menší částka může zbývat a je to otázka rozhodnutí. No a pak je to otázka, jako jak se chtějí mít v budoucnu. Jo, pokud si chtějí udržet alespoň částečně tu životní úroveň, tak je dobrý odkládat. A když to nebudou dělat, tak bohužel ten stát na to mít nebude a budou muset přijmout tu životní úroveň, kterou jí určí stát, až půjdou do důchodu. Takže sebekázeň. Já vás vidím, Šimone, je o vás známo, že jste velký sportovec, takže sebekázeň i v tomhletom případě. Bohužel nemáme nic lepšího v tuhle chvíli.
Když se ale dostaneme do té situace, že je nám řekněme těch 60+ a něco jsme našetřili za tu dobu, tak jak teď s těmi penězi nakládat? Vy jste říkal, že postupné vybírání je lepší než nějaké jednorázové vybírání. Platí to tak vždy? Neplatí. To jsem říkal, že by bylo ideální uvažování o tom důchodovém pilíři, který je mimochodem nazván i jako třetí důchodový pilíř. Tak takhle bych o něm měl uvažovat. Ve chvíli, kdy přemýšlím nad tím, jak budu čerpat peníze v důchodu, tak tohle je jenom jedna část. První část je od státu, tahle ta druhá část je z třetího pilíře a pak pravděpodobně můžu mít ještě úspory někde úplně jinde, o kterým způsobu čerpání a výhodnosti si může vlastně každý člověk prostě rozhodnout sám. No a ale to už se části lidí dneska týkat nebude. To znamená, v tu chvíli je mi 60 a uvažuji, jak si o ty peníze řeknu, tak pokud je nutně potřebuju, tak pravděpodobně požádám o nějakou jednorázovou výplatu. Budu muset zdanit část celého toho obnosu, část výnosů, příspěvků zaměstnavatele případně. Ale pokud je ta potřeba, že potřebuju všechny najednou a pak nějak si s nima hospodařit, tak prostě není na zbyt. A ve chvíli, kdy je nepotřebuju, mám případně jiný úspory jinde, tak výplata na 3 až 10 až 20 let vlastně formou renty může být vlastně jako výhodnější forma, jak ty peníze čerpat. Ten věk průměrný se taky zvyšuje v České republice, takže 60 nic není. 60 je prostě nová 40. Takže ještě často v těch případech jsou to lidé produktivního věku v dobré formě, kteří dál pracují. Tak uvažovat třeba v takovém případě i o nějaké investici? No, určitě ten třetí pilíř můžou využívat lidé klidně do 80, do 85, no prostě jako dokud jsou naživu. Takže to rozhodnutí, kdy si na ty peníze šáhnu, to prostě můžou udělat vlastně od 60 dál kdykoliv. No a samozřejmě pak ve chvíli, kdy ty peníze mají třeba jednorázově k dispozici, to pak je dobrý zvažovat, kam je uložit, pokud je nepotřebuji všechny, tak říct si, část si nechám třeba v bance na spořícím účtu, abych je měl dostupný a část můžu zase někam zainvestovat a těch variant je strašně moc. To by bylo v podstatě asi na samostatný rozhovor. No vlastně všechno, co říkáte, má takové podskupiny, že je to úplně na samostatný rozhovor, ale předpokládám, že třeba tady ta úvaha o těch investicích je jiná, když je mi 20 a něco mám, jiná, když je mi 50, jiná, když je mi třeba k 70. Přesně tak. Ale dobrá zpráva je, že těch investičních řešení, strategií, nejenom v tom třetím pilíři, ale v dalších soukromých produktech je vlastně jako dostatek na to, aby si každý vybral podle svého profilu, svých cílů, vlastně jako nějakého rizika, který si chce vybrat. Takže to je dobrá zpráva. A myslím, že se vlastně všechno posouvá, tak posouvá se i tady tahle problematika ve smyslu takovém, že když jsem kdysi dávno něco uzavřela, takže je možná dobré to přehodnotit a zkusit se podívat, jestli nemám někde nějaké výhodnější podmínky. Ale teď děkuju za tu otázku, protože ten stav je takový, že dneska ten penzijní pilíř, ten třetí využívá zhruba 4,5 milionu lidí z nějakých 6 milionů pracujících, takže drtivá většina, čili tahle otázka se týká většiny lidí. No a z toho zhruba 3,6 milionů jsou ve starých produktech, které už 10 let se neprodávají a za tu dobu vydělali, řekněme, nějakých 10% výnosu. Zatímco ty nový produkty za stejný období, ty nejlepší, vydělali třeba 100%. To znamená, já jsem přesvědčen, že je to věc, kterou by ty lidi měli začít se o ní zajímat, protože jako nečinností vlastně bez toho zásahu můžou do budoucna přijít o poměrně jako velkou část peněz bez práce ve správný investiční strategii. Moc děkujeme, Šimone, za tento rozhovor a děkujeme, že dál odpovídáte našim divákům. Vím, že máte jeden dotaz rozepsaný, tak jsem vám ten počítač ani nezavřela, rovnou ho vrací. Díky za to. Jdeme na to.